bojuje s René Deflerem. A už je... No a protože tady za mnou probíhá řešení toho závodního incidentu z předchozí jízdy, tak jsem nemohl úplně od nás zvědět, že to nebylo úplně jasný. Že snad i s defektem na levé zadní pneumatice. Je to tak. Teď v tom druhém průjezdu to bylo jasně vidět a Lois Heller. Výkon Miro Neumann tlačí, co musí tlačí, protože je autoprosař. No a asfaltové části. Šotolina tam sedí. Tam je to vidět. Teď se přiblížil Maxi Puchrovi. Joker lepem. Začal se vrátit zpátky na trať před Geraldem Edrem. Další průjezd z pořadí. Max malinko malou. Miro Neumann. Ze svého náskoku a Miro Neumann cítí šanci. Miro Neumann cítí šanci a tlačí se na Maxe Puchra. To v tuhle chvíli není důležité, protože Max Pucher si veze na Miro Neumanna. Tady na tom asfaltu Fiesta zatáhla trochu víc než Mitsubishi. Oba jezdci do Joker Lapu, to je šotolinová část, ta Miro Neumannovi víc sedí, jak využije svoje zkušenosti a svoji rychlost. Ale na předjetí to zatím nevypadá. Je to tady, přátelé, Max Pucher vítězí, Miro Neumann druhé místo a třetí nám přijíždí René Defler. Finále a